Děkuji moc za slovo. My jsme se rozhodli ten protest svolat, protože to, co jsme viděli v neděli u toho referenda, bylo něco otřesného. Viděli jsme na sociálních sítích jinde záběry, vlastně, které tady vidíme na zemi. Viděli jsme lidi, kteří chtěli jít volit, jak byli mlácený, jak do nich bylo kopáno, jak byli násilím taháni z volebních místností. Viděli jsme představení plné násilí, které nemá s demokracií nic společného. Jak už padlo přede mnou, existuje spousta názorů, nebo můžeme vést velkou debatu o té otázce nezávislosti. A jedna věc je ale jistá. A vláda, která použije proti lidem, které považuje za vlastní, a takové násilí jenom proto, že chtějí vyjádřit svůj názor, nemá legitimní právo jim dál vládnout. V České republice, když se začalo mluvit o situaci v Katalánsku a ve Španělsku, tak se objevují takové základní stereotypy. Ten první je, že Katalánci jsou bohatí a nechtějí doplácet na ty chudé. Ty jsou vlastně lakomí a že to dělají jakoby jenom ze sobeckých důvodů. Já bych rád zdůraznil, že katalánská vláda, když předkládala Madridu podmínky vyjednávání, tak navrhla vládě v Madridu, že převezme 1/3 státního dluhu Španělska. A navíc v Barceloně a v jiných oblastech Katalánska bylo jedno z nejsilnějších hnutí solidarity s uprchlíky a během poslední uprchlické krize v Evropě. Že o Katalancích se rozhodně nedá říct, že by byli sobečtí a že by to dělali ze sobeckých důvodů. A ten další argument, který často padá, je ten, že tohleto odtržení nebo tohleto referendum o nezávislosti může spustit lavinu další. No ale podívejme se na to v nějakém kontextu, který dneska v Evropě je. Když se podíváme na skotský referendum v roce 2014, na referendum, který měli Řekové proti politice austerity, proti politice škrtů v roce 2015, a teď Katalánci, kde to ukazuje jednu věc. Ten systém, který dneska máme v Evropě, nefunguje a spousta národů se v něm necítí dobře. Spousta národů ten socioekonomický model, který máme, považuje za selhávající. A ten argument zní pořád stejně. A my si myslíme, že nám bude lépe, když si budeme moct ty věci zorganizovat sami. Ať už to byly Řekové, nebo teď jsou to Katalánci. Tenhle principální argument o právu národu na sebeurčení si myslím, že je klíčový pro debatu. Měli bychom ho mít na paměti pokaždé, když se o tom bavíme. Málo kdo z nás by obhajoval manželství, ve kterém by jeden z těch dvou nechtěl žít. Prostě jakmile ve vztahu jeden odmítá v tom vztahu zůstat, tak ho tam můžete držet jenom jedinou věcí, a to je násilí. A to je principiálně špatně. Když se podíváme na otázku nacionalismu, tak násilné držení Katalánců, násilné držení kohokoliv, jakýmkoliv větším svazku, bude provokovat jenom další nacionalismus. A to nacionalismus v tom negativním slova smyslu. Proto si já osobně myslím, že bychom měli hrdě a odvážně hájit právo Katalánců na sebeurčení, i když to není úplně téma, pro které jsme se tady sešli primárně. No, primární je říct, že násilí nic neřeší, že represe španělské vlády jenom posílí snahu o nezávislost a že legitimita vlády, která používá takovéhle násilí, je nulová. No, proto říkám, ať je mezinárodní solidarita, ať je svobodné Katalánsko.